Dobrý večer, já vás vítám u dalších zpráv České sody. V severní části Indie řádil vodní živel jako černá ruka. Rádi si jezdíme povídat se zajímavými lidmi. Naším cílem byla tentokrát Kroměříž. Ladislav Štajdl se s námi podělil o své zkušenosti a postřehy. S naší kamerou jsme se podívali, co je nového v modřanské poliklinice. Česká televize. Bezprostředně po dnešní hlavní zpravodajské relaci byl v budově televize zatčen redaktor zpravodajství o počasí Jan Zákopčaník pro opakovaný sexuální styk se zvířaty. Zákopčaník sám na obrazovce přiznal, že nejtepleji bylo v Oslu. Jsme na návštěvě u lidového léčitele doktora Mirko Mirko. Mirko začínal v roce 90 s obyčejnou virgulí a dnes už hraje ve svém oboru první housle. Ostatně posuďte sami. Ale vy jste měla přijít na Lačnu. No nic, já si vás trochu vyčistím. Já to přece nedělám pro sebe, já to dělám pro lidi. A chci těm lidem pomoci. Už budeme skoro nahoře. Ale teď hlavně neskousněte. Už to bude dobrý, za chvilku jsme hotoví. Co mu to děláš? No co tu děláte? Doktor Mirko Mirko tedy nyní čeká ve vazbě na vznesení obvinění ze strany pacienta. Ten se však nechal slyšet, že prý nemá to srdce léčitele žalovat. Znáte to, naši včera oslavovali, potřebuju něco dobrého na úklid. Podlaha, koberec, stůl, všechno umatlaný. Věřila byste, že mám skloně na záclone? Ale babi, proč to tolik kupuješ? Z domova. Vraťme se na chvilku k zatím nevyřešené kauze Bartošová-Štajdl-Tříska. Ladislav Štajdl nás požádal o vystoupení před kamerou. Jeho prohlášení je natolik závažné a vysoko přesahuje rámec celého případu, že jsme rádi vyhověli. Já jsem se zcela dobrovolně a svobodně rozhodl, že budu v této zemi žít a proto jsem tady taky založil rodinu, mám 3 krásné zdravé děti a proto bych si nesmírně přál, abychom žili v klidu a míru, aby se nám dařilo dobře a aby nemuselo docházet k takovým věcem, jako došlo na Václavském náměstí. Tento muž za A pere špinavé prádlo 2x, za B je profesorem matematiky, za C rozhodl se žít na Václavském náměstí. B je správně. Milí diváci, já vás vítám u dnešního tabu. Tentokrát bude tématem taková hloupá nemoc jednoho muže, který měl tu odvahu a přišel si s námi do studia povídat o svém problému. Dále vítám pana profesora doktora Luboše Sládka z fakultní nemocnice v Hostinem, který tu bude zastupovat odbornou veřejnost. A já už nyní mohu pozvat muže, kterému tentokrát budeme říkat pan Z. Pane Z, pojďte mezi nás. Posaďte se, dobrý večer. Dobrý večer. Takže o čem si budeme povídat? Já už jsem tady zdržování probíral před 2 měsíci. Pojďme k tématu se vrátit zpátky. Já tady mám od profesora starého knihu. Kreténe. No, dovolte. Počkejte, pane Zeto, nemůžeme hned takhle z hurta na začátku. To je o něčem jiném ten pořad tady. To není jenom urážení se navzájem. Čím déle mluvíte, tím je to jasnější. No tak pokud je to jasnější, můžeme pokračovat. Pane Sládku. Já jsem úplně věcem... Ty komunistická svině. Ale já se tu nenechám urážet. Já tu měl být jako lékař. Snažte se mít trošku, pane Sládku, smysl pro humor. Nebuďte tak zapšklí. Jako škodí vám nepřipadá, to. Jestli vám to jako humor připadá, mě vůbec... Pane Sládku, je podstatný rozdíl mezi výrokem ty hajzle fašistická nebo ty komunistická svině. Tohle to vůbec nebudu poslouchat. Já jsem přijel až z Hostinného. Pane Sládku, já vám nebudu ani minutu. Pane Z, to by se mělo vyřešit tohleto s tím panem Sládkem. Podívej se, ty komunistická svině. Ono je to živé vysílání, takže mě nemůžou vypnout. Já... Zdá se, že se začínají naplňovat obavy našich občanů z toho, že se nemocnice na Homolce stane pouze výběrovou klinikou pro úzký okruh pacientů. Na zdejším oddělení nádorových onemocnění totiž začaly přijímat pouze pacienty narozené ve znamení raka. Tedy ty bohaté. Je to
Česká soda uvádí seriál Krutá kamera. Díl druhý. Dědeček. Pane doktore, napíš to vypráč. Mě hrozně zlo. Pane doktore. Co? No budeme špatný, jestli to nebeneš. Pane doktore, napíš ty práč. Jak dlouho se léčíte na plicní mor? To mi paní doktorka vůbec to řekla. No, běžte se, pojďte, prostěme si takhle to. Prostěte si oči, já vám napíšu něco na ten plicní mor. Já to nepřešu, pane. No tak běžte, víš. Kamerale. No, hopla, pane Vireš, nahoru, pojďme. Dědek tam smrdí snad už hodinu. K situaci na Modřanské poliklinice se budeme vracet v některém z následujících pořadů. Prosím. Dobrý večer. Tady Sova. Ano? Chtěl jsem vám říct takovou možná maličkost. No, povídejte. Spíš je to pošetilo starého člověka, ale já mám pocit, že chirurgie má tu nádhernou vlastnost. Ano. Že lidské tělo nejen léčí. Jasně. Ale z gruntu mění. Jo. Nelítostně a jednou provždy. A v tom je její nebezpečí a krása. Ano. Tolik jsem vám chtěl říct. Tak jo. Krátce ze zahraničí. V severní Indii vodní živel zdejším vyznavačům ohně dokonale vypálil rybník. Při nedávných záplavách se zde utopila kompletní společnost přátel žehu. Nic není v životě lidském jisté. Jenom smrt. Smrt, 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 smrt. A to, že v Evropě bude nastolen šťastný řád. Šťastná Evropa a smrt jsou jediné dvě jistoty, které my lidé máme. Jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat jak dým až tam, kam jen ptáci mohou. Plou.
nebi jen. Výškou být opojen, jako dým z mé dýmky nebem pluj. Za sebou nech zem a smutný. To byla žhavá novinka legendy naší populární hudby. Druhé místo, Přízraky Daniela Landy. Kalhoty dole zkrácený, v hlavách věci, který bych neuhod. Někam jdou tyhle dvě figury a slunce zapadá. Dvě stejný znamení na zádech a mě tak napadá, že jsou jako dva přízraky, co od někud sem zabloudili. Pocit jistoty ve mně sílí. V čele hitparády se stále drží předvolební hymnus hnutí Ödi Teleš. Blahopřeji. Večer, milí tifáci. U další lekce německého jazyka. Alles Gute! Jak pak jste strávili prázdniny? Na jugoslavském Jadranu? Na kubanských plážích? Či na somálské riviéře? Nebo jste je prosetili v některé pražské pivnici či restauraci? Dnes se podíváme do jedné z nich, abychom se přesvědčili o tradiční české pohostinnosti. Napřed si propereme některá slovíčka. Dnes si procvičíme některá přídavná jména. Billig. Levný. Billig. Levný. Teuer. Drahý. Teuer. Drahý. Arm. Chudý. Arm. Chudý. Geben. Dávat. Geben. Dávat. Reich. Bohatý. Reich. Bohatý. Nehmen. Brát. Nehmen. Brát. A nyní si prosvištíme celé věty. Herr Opel, der Schnitzel ist zu klein. Pane Fachni, ten šísek je moc malý. Für Sie ist der Schnitzel zu groß. Pro vás je ten řízek moc velký. Aber für 500 Kron ist der Schnitzel zu teuer, ale za 500 korun je ten řízek moc drahý. Pro vás je ten řízek za 500 korun moc levný. Aber ich hab Hunger. Já mám chlad. Vy jste bohatí a my jsme chudí. My bohatým berem a chudým dáváme. Aber ich bin auch nicht reich. Já taky nejsem bohatý. Ich bin Rentner. Jsem důchodce. Já jsem taky důchodce. Invalidní. Ich bin Rentner. Du bist Rentner. Já jsem důchodce. Ty jsi důchodce. Alle Rentner der Welt müssen Freunde bleiben. Všichni důchodci světa musí zůstat přáteli. Děkujeme za pozornost, milí tifáci. A těšíme se na shledanou při příští lekci, která se bude nazývat Rentner der ganzen Welt vereinigt euch. Důchodci celého světa, spojte se.